Zdar tady Strojda, vítám vás u dalšího videa a podcastu. Jdeme na to. Tak možná to je pochopitelný trochu z toho názvu videa, ale opravdu budu mluvit o tom, že mám svůj podcast. Zdál jsem zase na svoje oblíbené místo, už teďka tady v Doxe vždycky o víkendovým natáčením. A zároveň tohle je další video, který nebude mít asi moc views, protože po tomu Xaverovi a předtím po Grétě už toho mám trošku dost, furt odpovídat na nějaký hate komentáře a tak. Tak tady snad tolik nebude. Hele, to vám dnešní video řeknu o tom, proč, že jsem si založil podcast, proč jsem to udělal. Nejdřív, proč jsem to udělal, potom nějaké věci kolem zakládání podcastu, možná to někoho bude zajímat, a pak ještě si řekneme něco trochu takového mystického o synchronicitách, to bude takový bombonek na závěr. Říkal jsem si, že originálně, že by tohle video mohlo být pod 10 minut, ale vlastně to já skoro ani nedokážu. Tak, mám založený podcast. Já, když si ho najdete, je to jako Staroida, zatím ho mám na Spotify, a můžu ho dát i na nějaký další platformy, kdyby o to byl zájem, takže tam, když se najdete Staroida, tak mě tam hnedka najdete. Dal jsem tam jakoby nultý díl, kde vysvětluju, proč jsem to udělal, tak to udělám tady teďka znova, protože řeknu možná něco trochu jiného. Jde totiž o to, vlastně proč to takhle vzniklo. Já jsem nějaký podcast, něco, já podcasty hodně sleduju, je to hodně teď takový trend, já jsem se na něco takového možná mysleli, ale z jiných důvodů. No ale vlastně kolegovi v práci, když jsem říkal, že vždycky ať kukne nějaký moje video a on je jako trošku mileniál, nevím, jestli to slyšíš. Takže prostě má radši ty kratší videa, když se jde k věci, ne tyhle kytačky okolo, co já dokážu velmi dobře. Tak jsem mu říkal, tak si to pust, když to je takhle dlouhý, tak se na to nekoukej, ale pust si to třeba někde v tramvaji nebo někde v MHDčku. A to on zase říkal, to já nedělám, nepouštím si takhle venku YouTube videa, protože to žere moc dát, proto poslouchám ty podcasty. A já jsem si říkal, no tak to je vlastně přesně ono, teď vlastně ty moje videa jsou hlavně kecací, tak já bych z toho mohl mít vlastně podcast. A tím pádem bych mohl obsloužit jakoby jeho, ale třeba nějaký další lidi, kteří prostě nepotřebují nutně koukat na tom na YouTube a chtějí si to pustit třeba někde venku přes svoji oblíbenou službu. Takže jsem si řekl, jo, půjdu do toho. Protože, jak jsem říkal, ty moje videa jsou hlavně kecací, takže každý nový video tam můžu takhle hodit. A zároveň jsem si ale naplánoval i to, že tam naházím všechny, nebo ne všechny, nějaký archiv předchozích videí. Takže teďka na tom, proto to točím teď, protože už jsem vlastně dodělal to, že jsem tam donahrál ten archiv, takže jsem si prošel všechny svoje staré videa, což se váží k té poslední části dnešního videa, a většinu z nich jsem tam teda jako neuploadoval s tím příslušným datumem, kdy vyšly, takže ten podcast v té chvíli šahá až 2 roky dozadu vlastně, takže to je takováhle historie. Nedával jsem tam ale všechno, rozhodně ne, nedával jsem tam videa, které byly hodně moc jako aktuální, třeba nějaký politický, nějaký konkrétní politický situace, to v dnešní, to takhle zpětně nemá moc hodnotu. Nedával jsem tam skoro žádný videa o youtuberech, třeba celá aféra kolem Pstruha, jak jsem jednu dobu točil se Pstruhem a nějaký věci kolem toho, tak to jsem tam vůbec nedával. A pak jsem tam nedal pár nějakých videí, které byly hodně o tom vizuálním, když já teda hlavně kytám. Tak některý videa, když jsem třeba reagoval tehdy kovy, jak o něm ten vedoucí kolotoče na Aeronetu napsal článek, tak to jsem hodně čet z toho článku, nebo to moje hodně sledovaný video teďka o Grétě, kde vlastně byl ten článek v Reflexu o ní, tak ten se tam jsem taky nedával, protože tam je dobrý sledovat i to video trochu s tím a tak. A pak jsem tam nedal nějaký, kde jsem viděl, že byl fakt mizerný zvuk, ale když jsem si teď prožil nějaký starší, tak ten zvuk tam mizerný byl. Takže takhle stavím teďka ten svůj podcast a teď jsem se právě dostal do stavu, když jsem tam nahrál ten archiv, je tam 150 dílů teďka. A teďka každý nový video tam pravděpodobně dám, pokud to bude video, který má aspoň trochu nějaký smysl, zase nebude moc vizuální nebo nebude nějaký takový aspoň trošku dlouhodobý. Tak, to je ten důvod, proč jsem to udělal. Můžete mě tam teda sledovat vždycky, když natočím to video, tak ho pak hodím na ten podcast, tak budu dávat i linky do videa, nebo linky na ten díl podcastu tady do videa, jestli to jde nějak sdílet přes to Spotify, asi jo. No ale teďka něco k tomu dělání podcastu, to je totiž zajímavý, protože to jsem vlastně netušil, takže pokud jste si nikdy nezakládali podcast, tak to asi taky úplně netušíte ty detaily. Protože to zásadní je, když chcete mít podcast na Spotify, tak vy ho musíte už mít někde jinde hostovaný, protože to Spotify vám nedovolí tam nahrávat si své vlastní písničky. Vy když chcete mít totiž svůj podcast, tak musíte mít někde jakoby ty MP3, někde prostě nahraný na serveru, nahostovaný, a musíte z toho vygenerovat vlastně XML jako RSS prostě feed, který vytváří ty informace o tom podcastu, o těch dílech, a potom tohleto RSS můžete nazdílet právě třeba do Spotify vložit a on z toho vám založí ten podcast se vším všudy, jo, včetně jakoby obrázku a popisu toho kanálu a tak.
Takže vy si musíte najít nějakou hostingovou službu na tyhle podcasty, že jo? A těch je dneska prostě mraky, protože všichni chtějí dělat podcasty, takže je spousta serverů, kde to můžete dělat. Já znal jsem ten Podbean, protože na tom dělal podcasty ten starý Mrzout, pak třeba SoundCloud má tyhle podcasty a pak je spousta dalších prostě serverů, kteří jsou takhle na to dedikovaní. Ale velký problém těchhle všech webů je, že to je prostě placený. Když tam chcete si dát, když chcete mít nějaký lepší služby, tak musíte mít placený. Já bych mohl třeba používat ten SoundCloud, protože ten má jakoby nějak 3 hodiny měsíčně můžete tam naupload zadarmo. A to já s tou mojí nižší frekvencí bych asi se do těch 3 hodin vešel. Jo. Jenže já jsem potřeboval ten úkon, že jsem tam chtěl nahrát těch 150 videí, což je dohromady prostě x hodin v obsahu, najednou, takže to by mi to nedovolilo. A prostě spousta dalších omezení na těch jiných serverech, že prostě za tu zadarmo službu nezískáte prakticky skoro nic, nebo jako můžete si to vyzkoušet, ale vyloženě jste tlačený k tomu si to zaplatit. Takže já už jsem šel cestou, že bych si teda nějakou službu teda zaplatil, tak jsem koukal, jak jsou různě drahý, kolik by to stálo. Bylo to třeba nějakých kolik $14? Jo, že to vycházelo kolem 300 měsíčně, jo, je to všechno subscribe. Což jsem si říkal, že bych do toho teda teoreticky asi jako dal, už jsem byl na to připravený. Ale pak jsem našel službu, která se jmenuje Anchor, jako anglický kotva, a která se inzeruje, že to je prostě teda server pro podcasty a že je zadarmo. A je tam přímo prostě i článek, proč jsme zadarmo, rozhovor s tím CEO, proč jsme zadarmo. A mluví o tom, že dneska v té době, když už jsou prostě ty hardware a obecně tyhle ty serverové věci, které jsou k tomu potřeba, když už jsou tak jako levný a když máte prostě, když cílíte na to, že budete mít velký rozsah, tak prostě už to stojí, nestojí skoro nic a chtít po těch lidech ty peníze je vyloženě ten biznis. A oni radši tohle dají zadarmo, aby tam teda přitáhli ty lidi a vydělávají pak asi na reklamách, protože vyloženě vás nutí, když tam nahráváte ty díly, už tam dávat reklamy. Já si tam ty do toho podcastu zatím reklamy žádný nedávám. Nevím, možná to změním, ono to tam nejde vložit do prostřed, vždycky to jde na začátek, nejde to ani na konec. No. Ale je to prostě zadarmo teda, takže já jsem to našel někde v diskuzích a nějaký na to byly názory, koukal jsem se samozřejmě na recenze na tuhle službu, takže jsem našel nějakou kritiku vůči tomu, že to prostě nějak nefunguje úplně ideálně, když sdílíte ty podcasty prostě do jiných těch podcastovacích služeb, protože to jde poslouchat jak na tom Anchoru, tam vás může někdo odebírat, tak ale můžete prostě si do všech dalších služeb prostě poslat to RSS a nasdílet to tam. Takže nejenom Spotify, ale i na Apple a tak. Ale víceméně nějaká zuřivá kritika vůči tomu nebyla. Jedna z těch kritických bodů, který se na to objevovaly dřív, bylo to, že vlastně to je zase taková bublinová internetová služba, která nabírá uživatele, má nějaký jako hype, ale vlastně ten její business model zatím moc jako nevychází, že asi je ztrátová a kdo ví, jaká je budoucnost této služby. Ale nedávno se stalo to, že Spotify koupilo vlastně tenhle Anchor, asi to viděl nějaký potenciál. A takže jsou teďka spojený, takže já sice mám ten Anchor, sdílím to na Spotify, ale je to vlastně dohromady, takže asi ta budoucnost tam nějaká je. Takže pokud byste někdy uvažovali o tom si zkusit svůj podcast, tak zkuste ten Anchor, pokud už nějaký podcast máte, něco používáte, tak se na to mrkněte a dá se na to lehko přejít, oni tam mají přímo jakoby buton chci přejít k nám, jo, že takhle chtějí stahovat prostě ty svoje zákazníky. Případně, jestli ten podcast děláte, tak mi napište do komentáře, jako co používáte a proč, a tak, to by mě možná zajímalo. Takže to je něco k tomu, asi ještě něco víc. No možná to, že podcasty chtějí mít, nejdůležitější na podcastech je mít super dobrý zvuk, což moje situace úplně není, ale zvlášť u těch starších videí, teďka točím hodně ty videa takhle staticky, jak ten zvuk je přece jenom o něco lepší. Teď jsem použil tady svůj oldschoolový mikrofon, který jsem měl u toho minulého videa. Ale to prostě, já to hlavně dělám, není to žádný, nechci být jako celebrita podcastová zatím, takže to jen tam dávám pro ty, co to fakt si taky chtějí poslechnout. A i ty videa s tím blbým zvukem jdou dobře poslouchat, když to máte na sluchátkách, ten podcast, tak je to prostě v pohodě. No a poslední věc, co k tomu chci říct, 9 minut zatím, protože se mi kolem toho dělo prostě taková věc, prostě, která zase mě utvrdila v takových mých mystických úvahách o životě a o světě. Jo. A takových ezoterických. Protože se mi začalo dít to. Nebo já to uvedu jinak. Já jsem totiž, jak jsem ten podcast udělal, tak zaprvé jsem procházel ty své starý videa. Takže jsem si všiml, že nějaký starý video má najednou dost velkou sledovanost. Že asi generuje sledovanost i teď, což mě překvapilo. A to už jsem dřív dělal taky, že jsem takhle koukal na ty videa. Ale hlavně, když to je teďka v tom podcastu, tak já si občas pouštím ty své staré videa nebo ty svoje podcasty, protože mám
víc podcastů takhle a sleduju různý rozhovory v DVTV a tak, mám víc aplikací v mobilu a vždycky, když si třeba meju nádobí a už to si chci něco pustit, nebo i třeba když cestuju, nebo prostě při různých situacích to zvládám dělat, když luxuju, třeba to je taky dobrý. Tak poslouchám různý podcasty, ale občas se mi stane, že tam není zrovna to, co bych si chtěl poslechnout, není nový díl, tak si pustím něco svýho, takže jsem začal poslouchat nějaký své starší videa. A nějak jsem se ponořil do té své minulosti jako youtubera. Dneska jsem zrovna poslouchal svůj speciál za 100 odběratelů. A je to fakt strašně zvláštní to poslouchat takhle zpátky, jaký jsem měl představit o tom, jak to budu dělat a tak, no, nebo nějaký svůj starý ask. No ale začal se mi dít úplná synchronicita, proto to mám i v názvu. Že za tu dobu, co natáčím ty videa, tak nikdy se mi nestalo, že bych schytal nebo měl tolik komentářů ke svým starým videím. Fakt se to v životě nestalo. A teď za poslední asi týden se mi objevilo x komentářů prostě u svých starých videí. Třeba moje video na rehousing, takový to, co dělali v Brně, to jsem točil ještě kdysi v Liberci, tak najednou komentář tam. Teďka poslední bylo, jak jsem natáčel video Nesnáším své dítě, o těch mýtech o mateřství a tak. Taky komentář. Video o anarchismu, ještě tehdy reakce na Standašova, tak taky komentář. Prostě u těchto videí nikdy tyhle komentáře se neobjevovaly. Až teďka, když já se sám ponořím do té historie, tak i ty historické videa najednou dostávají komentáře. Jo? To je prostě, tomuhle se přesně říká synchronicita, že se dějou věci takhle zdáleně náhodný, který se dají, ale vlastně vyžadují si nějaký společný výklad. Jo? Že jsem jakoby já... jsem trochu nemocný, sorry. Že jsem tu historii svého kanálu vlastně vytáhl takhle na světlo a proto ona přitáhla i nějaký komentáře. Takže tak. Takže to je taková mystické okénko na závěr. Takže to bude dneska všechno. Díky za dokoukání. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud chcete mě sledovat spíš na podcastech, tak si mě začněte odebírat na Spotify. Klidně pak, ale mě můžete kliknout na video kvůli reklamám a kvůli views. A mě to ani moc tak nevadí. Já vlastně stejně můj cíl je mít nějaký jako dosah. Na těch reklamách skoro nic nevydělávám, to je úplně jedno, takže když místo videí budete koukat na poslouchat ty podcasty, tak jsem s tím úplně v pohodě. Jediné, co mě u těch podcastů vadí, že tam nejde generovat jakoby ta komunita, proto se mě líbí YouTube, jo? Že tady prostě jsou komentáře a tak. No. A to je jedno, to už jsem měl říct předtím, teď už se loučím, ne přece. Takže pokud se vám video líbilo, hoďte like, napište mi komentář, co si o tom celém myslíte. Pokud mě ještě nesledujete na Facebooku nebo na Instagramu, tak mě tam sledujte. Tam taky dávám čas něco, teď mám na Instagramu zrovna novou fotku. A to bude úplně všechno a my se uvidíme, uslyšíme u dalšího videa podcastu. Musím myslet nějaký nový pozdrav a závěr, tyjo, aby to bylo univerzální. Takže se uvidíme u dalšího videa podcastu, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau.